Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa Alisček. Moje jméno je Honza Březina a dneska tady mám produkt, z kterého mám neuvěřitelnou radost. Přátelé, jednak protože je to věc, která je konstrukčně úplně nová a zároveň je to pro nás tak trošku ocenění naší práce. Díky naší usilovné snaze objíždění mezinárodních veletrhů a podobně jsme měli možnost tady ty sluchátka, které se jmenují Bose Ultra Open Earbuds, testovat 14 dní před světovou premiérou. Přátelé, jo, v Bose už vědí, co je to Alisček, a rozhodli se pod NDAkem nám dát možnost otestovat tenhle produkt ještě dřív, než přijde na český trh. A tyhle ty sluchátka si můžete od minulého pátku koupit exkluzivně v iStylu, zatím v České republice, ale už jsou na českém trhu a já se s vámi mohu podělit o zkušenosti s nimi. Tak já jsem to vrátil do krabičky, abyste z toho měli ten plný zážitek. A za nějakých 9000 korun, což není úplně málo, dostanete takovouhle malou krabičku, kterou když otevřete, tak tady máte takovýhle jako hezký balení, to. A když tohle uvidíte, tak se pravděpodobně zděsíte jako já. Jo, ty sluchátka na první dobrou vypadají jako takový trošku větší náušnice. A to v chlapovi nezbuzuje příliš mnoho důvěry. Ale neházejme filintu do žita, protože tyhle sluchátka se fakt překvapivě povedly. Takže krabička, vypadá tak, jak byste čekali. Tu známe od Ultra Earbuds a vypadá velice, velice podobně. Pokud chcete velikostní srovnání, tady máte AirPods Pro druhé generace. Takže ta krabička je to, co byste čekali. No. Má zepředu klasickou ledku, takže když si klapnete, tak vidíte, jak je na tom baterka a v té krabičce. Ze spoda USB-C konektor, co jiného. Ze zadu párovací tlačítko, kdyby bylo potřeba. Ono ho typicky stejně nepotřebujete, ale k tomu se dostaneme. Takže máme malou krabičku. K tomu dostanete tradičně USB-A na USB-C kabel. Hele, já si asi otevřu v obchod s těmahle kabelama, protože máme jich tady už asi jako nekonečně. OK, dostanete hodně podrobný manuál, mnohojazyčný, a hlavně dostanete tady zevnitř QR kód, kterým se dostanete na aplikaci a na návod, jak se ty sluchátka používají, protože ten budete pravděpodobně potřebovat. No a tady na druhé straně je klasický návod, jak se ty sluchátka ovládají, což naopak je přesně tak, jak byste čekali. Tak já tady trošku uklidím na stole a podíváme se, co mě na těch sluchátkách tak překvapilo. Bose je tradiční značka, od které asi velkou inovaci moc nečekáme. Jo? Quiet Comfort sluchátka vypadají stejně, nevím, 10 let. A ten pokus NC700kama moc nevyšel a QC45ky zase jako vrátili k té tradici, protože oni jsou tradiční firma. Ale zdá se, že jim tahle ta pozice úplně nestačí. A přátelé, podívejte se na to. Ty sluchátka vypadají takhle. Úplně nová konstrukce. Tohle jsem teda zatím na trhu u nikoho neviděl. A když vezmu to sluchátko, já vezmu tady tu stranu, tak vypadá takhle. A v té z našeho pohledu teď spodní části je reproduktor, který vám hraje dovnitř do ucha. A tady v té části je elektronika, baterka a nahoře je jedno krásné mechanické tlačítko. Přátelé, mechanické tlačítko, já jsem úplně pookřál. Jo, zvenku je jenom designovka, nějaký plíšek. A tyhle ty sluchátka jsou takhle spojený takovou gumovou nožičkou, což umožňuje udělat to, že to sluchátko takhle vezmete a takhle si ho nasadíte na lalůček ucha. Ten reproduktor jde dovnitř jakoby do ucha, ale nijak ho neblokuje,
A tady vzadu máte ten zbytek, který tady je, který se stará o konektivitu a všechno ostatní. Přátelé, když jsem tohle poprvé viděl, tak jsem si říkal, OK, jako vážně, vážně to chceme. Tak první věc, za normálních okolností to nenosíte takhle nízko jako já, ale nosíte to pravděpodobně výrazně výš. Zkoušeli jsme to na manželce, zkoušeli jsme to tady na Kamilovi, promiň Kamile, zkoušel jsem to na psovi, tam to nefunguje, pes má úplně jiný uši. A když je to vejš, to sluchátko, tak to působí trošičku víc futuristicky a trošičku míň fashion. Já mám bohužel nahoře ty uši jako poměrně mohutný a tlustý, takže pro mě nejkomfortnější umístění je tady. A když vám to tam někdo do toho ouška poprvé nandá, musím říct, že na poprvé jsem to sám nezvládnul a potřeboval jsem pomoc někoho, kdo to ucho vidí, aby jsme našli tu správnou polohu, tak je to takový jako zvláštní pocit. Dobrá zpráva je, že to na tom lalůčku prakticky netlačí, takže během 5-10 minut zapomenete, že to tam je. Druhá dobrá zpráva je, že to opravdu drží. Takže když uděláme náš oblíbený shaky-shaky test, přátelé, drží. Zkoušel jsem s těma sluchátkama běhat, úplně v pohodě. Mají klasickou odolnost proti dešti, takže když zmoknete, taky v pohodě. Držej jak přibitý. Ať máte uši spocený, ať je máte od deště, držej. Je to pohoda. Jsou neuvěřitelně lehoučký, takže když to srovnám s AirPodama Pro, tak AirPody jsou těžší, přátelé, než tohleto, což je vynikající zpráva a opravdu je to neuvěřitelný. Ze spoda najdete tři konektory, kterýma se to nabíjí v té krabičce a do té krabičky se to dává magnetkem, takže to tam jenom takhle hodíte a ono se to krásně vycentruje a krásně to v té krabičce drží. Takže se nemusíte bát, že by to buď špatně dosedlo a nedobíjelo se to, nebo že byste někde ty sluchátka ztratili. Zároveň se to velmi snadno vyndavá, zandavá, takže opravdu ta manipulace je vzorová. Tady máte dvě ledky, takže pro každý sluchátko vidíte, jestli se nabíjí, co se v té krabičce děje a nemusíte nic zapínat, vypínat, všechno to funguje tak, jak byste chtěli. Když se podíváme ve větším detailu, tak tady vidíte vlastně, že tudy a tudy to hraje. Očekávám, že tohle je basovka, tohle jsou středy a vejšky. Tady je to mechanický tlačítko, který když zmáčknete, tak to začne hrát. Jo, elektrikáři jak jinak. Double click je přeskakování, přijmutí hovoru, odmítnutí hovoru. Je tady mikrofon samozřejmě, takže to funguje jako handsfree. Všechno, jak byste čekali. A co je na tom důležité, jsou to sluchátka, která vám neblokují uši. Což znamená, je to ta nejotevřenější konstrukce, kterou můžete mít. Takže i když posloucháte hudbu nebo mluvené slovo, i když telefonujete, tak vnímáte svoje okolí. No a to je něco, co my známe dlouhé roky třeba od šoků. Tohle jsou moje oblíbené šoky, s kterými pravidelně běhám. A ty sluchátka vypadají takhle. A dáváte si je takhle kolem hlavy a dáváte si je takhle za uši. Protože jsou výrazně těžší, protože jsou výrazně mohutnější, tak potřebujete to držení za tím uchem. Jo? Máme i variantu, která nemá tady tu nákrční verzi, i tu jsem testoval, můžete se podívat na starší video, ale pořád má tady to držení za tím uchem, což v situaci, kdy máte brýle, ať už dioptrické, nebo sluneční, nebo třeba běžecké, tak je to nepříjemný, protože najednou máte za uchem dvě nožičky. Tady se vám to nestane, protože to máte takhle na lalůčku. Co víc, tyhle ty sluchátka se dají geniálně zkombinovat s Vision Pro. Nevadí, nepřekáží, netlačí. Samozřejmě jedou přes Bluetooth, takže se spárujou s tím headsetem. Fungujou nádherně.
Takže je tady spousta variací, kdy tyhle ty sluchátka použít. Nabízí se sport v přírodě, rozhodně když běháte, tak chcete slyšet toho cyklistu, co vás chce předjet. Na procházky, na dlouhý telefonní hovory a podobně, zase super záležitost, protože můžete vnímat. Na home office nebo na práci v tiší kanceláři je to zase fajn, protože na vás může houknout kolega a vy nejste úplně jako odfiltrovaný od vnějšího prostředí. Když pojedete třeba v MHD, tak už je otázkou, jestli vás to bude rušit nebo ne. Na poslech hudby za mě už to úplně volba není, ale třeba na mluvený slovo, na podcast, úplně v pohodě. Jo? Jezdil jsem s tím teďko týden po Praze, trošku jsem se bál, aby mě někdo nevyfotil, protože s tím NDAkem by to byl problém, ale vypadá to, že to nikde na sociální sítě nelíklo. Takže dobrý a namluvený slovo v pohodě. Asi by vás zajímalo, jak to zvukově vypadá, když takovouhle věc máte a ona vám hraje vlastně pár milimetrů od vlastně vstupu do ucha. Tak první dobrá zpráva je, že vaše okolí to prakticky neslyší, což je fajn. Druhá zpráva je, ty sluchátka jsou mnohem hlasitější, než byste čekali. Absolutně srovnatelný s AirPodama pro druhý generace. Řekl bych, že z nich dokážu dokonce dostat hlasitější zvuk, kdybych chtěl. Vlastně nikdy jsem je neměl naplno, na 100%. Kvalita zvuku je taky lepší, než bych čekal. Je absolutně srovnatelná, řekl bych trošku lepší než u Shocků. A co víc, je srovnatelná s AirPodama Pro, který jsou ale špunty do uší, což znamená, zacpete si ty uši. Jo? Co tady není? Není tady aktivní potlačení vnějšího ruchu, to ANC, no, protože to nedává smysl, protože ten ruch tam slyšíte kolem těch sluchátek, jo? Takže jako nemáte co odrušit. Takže třeba do letadla bych tyhle ty sluchátka moc nedoporučoval, protože když uslyšíte rachot motorů toho letadla, tak neuslyšíte moc z té hudby a podobně. Ale pokud jste v nějakém prostředí, kde potřebujete vnímat to okolí, tak za mě je to velmi, velmi správná volba. Samozřejmě to komunikuje s Bose aplikací, v který můžete nastavovat základní ekvalizér, můžete nastavovat režim, protože to má dva režimy. Má to klasický stereo a potom to má režim prostorového zvuku, který známe od celý té řady Ultra. A třeba právě s těma Visionama Pro to funguje jako velmi pěkně. Jo, takže vřele doporučuju. Můžete tam nastavit ovládání a můžete nastavit zkratku, takže si můžete na ty tlačítka hodit třeba vyvolání Siri nebo přepínání režimů, co budete chtít, a pak je tam třeba upgrade firmwareu a podobné drobnosti. Umí to být spárovaný s víc zařízeníma a pokud chcete, což se mi teda upřímně řečeno jeví v téhle době jako vlastně nejpraktičtější, je to, že se to nepřepíná automaticky, ale přepínáte to právě zkratkou na tom mechanickém tlačítku, ať už na pravém nebo na levém uchu. A můžete tam mít spárovaný třeba počítač a telefon, nebo telefon a Vision Pro, a prostě jenom přidržením toho tlačítka můžete přepnout, který z těch zařízení chcete používat. A je to asi jednodušší a spolehlivější, než když to přepíná ta automatika, která je občas taková, řekněme, tvrdohlavá. To je asi to správné slovo, který bych chtěl použít. Takže z tohohle pohledu mě tyhle ty sluchátka neuvěřitelně překvapily. Já koukám, jestli nám tady slibují nějaké technické parametry, protože přiznám se, že tím, jak je to vlastně před uvedením na trh, tak jsme neměli možnost prozkoumat technickou specifikaci na webu. A já jsem používal ty sluchátka způsobem, který mi vlastně neumožňoval najít ty limity. Takže se mi ty sluchátka nikdy nevybily, nabíjel jsem je jednou za 3-4 dny a tady technické parametry nevidím. Takže přátelé, technické parametry vám doplníme hned, jak je budeme moc
na webu najít. V každém případě můžu říct, že několik hodin v kuse provozu úplně bez problémů, bez dobíjení. Krabička se dobíjí USB-Cčkem a mě tady pořád u Bose chybí bezdrátový nabíjení. To osobně považuji za jednu z mála nevýhod tady té krabičky. No a odolnost proti dešti, nevím, jak je přesně značená v IP ratingu, ale v každém případě jsem s nima běhal v dešti a ty sluchátka to bez problémů přežily. Tak doufám, že to nebylo jenom štěstí. V popisu videa najdete link, který se objeví v okamžiku, kdy ty sluchátka budou na trhu. My přetáčíme tady to video ve čtvrtek odpoledne a oni přicházejí na trh až v pátek. Takže slibuju, že doplníme. No a pokud se chcete na cokoliv zeptat, nestejte se, napište dolů do komentářů a já rád odpovím, vyzkouším cokoliv, co budete chtít. Jo, zvukově jsou za mě ty sluchátka překvapivě příjemný. Nechybějí tam basy, nechybějí tam středy, nechybějí tam vejšky. Ten zvuk je výrazný, čistý a nijak dramaticky se neliší od Ultra Earbuds, který jsem testoval před měsícem a půl, což si myslím, že je super. Pokud budete v tichém prostředí, tak ten zážitek bude velmi, velmi podobný. No a pokud budete v prostředí, kde potřebujete vnímat, tak tyhle sluchátka vám nabízejí něco, co klasický špunty, pecky ani velký sluchátka přes uši neumějí. A tahle ta konstrukce na lalůčku, chápu, že není pro každýho, ne každý se asi srovná s tím designem toho mít tady takhle ten plíšek, ale je komfortní, je funkční a ty sluchátka jsou neuvěřitelně lehký a příjemný na uších. Hele, za mě opravdu zajímavý počin. A jestli vám to stojí za 9000 nebo ne, to si musíte srovnat vy, protože to asi nebudou jediný sluchátka, který budete mít. Přece jenom jako mít k tomu sluchátka s ANCčkem je strašně fajn. Ale na sport, do přírody nebo třeba na home office za mě velmi dobrá volba. Hele přátelé, mějte se krásně, budu se příště těšit, na shledanou a ahoj. Čau.